Prima uvádí Doktor z hor, nové příběhy. V českém znění v hlavních rolích Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Kristýna Skružná, Petr Oliva, René Slováčková, Jakub Sajc. Staré tajemství, první část. Nebuď taková padavka, máš jenom rýmu. Vincente Lano! Povol Lano! Zjeveno, v této podobě zřejmé. Babi, já to nechápu. Tenkrát reklama ani neexistovala. No já taky nejsem odborník na Shakespeare. Jo, ale aspoň znáš ten starý jazyk. Jsem sice stará bába ze 16. století, ale nejsem. Navrhni, abyste zkoušeli něco moderního. Jinými slovy, taky tomu nerozumíš. A co teď vlastně bude s Anne? Zůstane bydlet s tátou? Jen na pár dní. Nebo se ptáš, protože ji Hans vyhnal ze statku? Hm? Jo, velkostatkářský manýry. Jenom ji řekl, aby se nám tu nepletla do správy statku. Jo. Jo, Gruber, jo. Dobře, jsem na cestě. Musím jet zase v horách. Ahoj. Ahoj. Jak je tátovi? Líp. Fajn, musím mít zásah v horách. Thank you.
Napálil to tělem do stěny. Stop! Byla to moje chyba, povolal se málo lana. Dobře, vy jste v pořádku? Jo. Stop! Ještě půl metru. Stop! Dobře. Postaráme se o vás. Bezvědomí, potřebujeme nosítka. Potřebujeme tady nosítka. Dobře, jasně. Jeden mili... Jdem. Nikdy jsem to neměl dovolit. Ve svém stavu. Neměl jsem s tím jít lézt. To je v pořádku. Jen klid. Můžu? Máte horečku? Je to nachlazení. Já se teď o vás postarám, ano? Teď poletíme dolů. Dobře. Pojďte. Alexandře, je v bezvědomí, krevní oběh stabilní. Zřejmě má naražené rameno. Dobře, hned na CTčko. Nahlašte se na informacích, půjdete na internu, chci vaše EKG a postaráme se o tu ruku. Co děláte? Chci jen dát vědět rodině. Výborně, hned jsem u vás, moc děkuju. Nehoda při lezení, je v nemocnici. Zvedni to, prosím, zvedni to, zvedni to, zvedni to. Ano. Hanci, díky bohu, že jsi zpátky, nutně potřebuju tvou pomoc. Co se stalo? Přijeli mi dva autobusy místo jednoho, dva plně obsazené a nikdo mi to nedal vědět. A teď potřebuješ další obsluhu. Jo, no jasně, obsluhu. Zuzano, ale já nejsem číšník, nebudu ti k ničemu. Co je se Sofií, je ještě u tebe? Ne, Lisbet už ji vyzvedla, ale Hanci, prosím, jsem tady těsně před zhroucením a Jonas má navíc tu novou třídní učitelku, tu paní Talbachovou, volala, že chce se mnou mluvit. No tak já tohle vyřídím, pojedu do školy, ano? Dobře, díky. Halo, kde máme to jídlo? Je někdo doma? Hned jsem u vás, ano? Dobře. Servus. Hanci, musím za Zuzanou. V hostinci je boží dopuštění. Vím, teď jsem s ním mluvil. Klíče. Tady. Servus. Ahoj. Můžeš prosím pohlídat Sofii? Ne, musím jít do školy. A co ty, nemohla by si třeba... Jsem vždy k službám, pane. Děkuju. Jaja. Hele, můžu ti něco přehrát? No, jasně. Jak to, že učitel tvých snů vybral zrovna tenhle kus? Můžeš. A andělé provázet mě budou. Půjdu. Jistě. Oznam mu, že jsem prchla. A otěš jej, pojď. S raním sluncem já, ubohý zloděj, odsud se nenápadně vyplížím. No? Rozumíš tomu, co říkáš? Ne. Tak, napijte se. Dá se říct, že jste měl... Víc štěstí než rozumu, Bože, chlapče. Ahoj. Ludwig Grunfeld. Jsem Karlův otec a to je moje dcera Lena. Dobrý den. Zdravím, jsem Martin Gruber, jsem lékař. A vašeho syna jsme prakticky sundali ze stěny. Právě jsem mu chtěl vysvětlit, co se stalo. Vždycky to vypadá horší, než to je. Narazil si levé rameno, jinak má pár lehčích pohmožděnin a... Kvůli otřesu mozku bych si ho tu rád dva dny nechal na pozorování. Teda, páni. Jak se to stalo? Jsi přeci zkušený horolezec. To se stává. Nepočkal jsem, až budu mít dost lana. Moje chyba. Kdo tam byl s tebou? Vincent. Tati, prosím. Ten kluk nedá pokoj, dokud nevyhladí celou naši rodinu. Ne, pane Grunfelde, je to
Byla to nehoda. Váš syn visel hlavou dolů na svém laně a hrozilo, že vyklouzne z popruhu. Pan Brown ho pak spustil na skalní převis. A přesto, že riskoval život, k němu slezl. Takže hrdina, Vincent Brown, živý a vlastně zdravý. Karle, může nějak Vincent za tu nehodu? Možná je třeba k tomu dodat, že pan Brown je nachlazený. Možná, že měl, no jo, snad chvilka nepozornosti, ale... Promiňte, ale směl v tomto stavu s mým synem vůbec lézt do těch hor? Tati, já jsem ho požádal, aby se mnou šel lézt. Celý týdny totiž jenom sedí nad učením, tak jsem myslel, že mu to prospěje. Jestli je to něčí vina, pak moje, a ne Vincentova. Samozřejmě, že ne. A za to, že tvá matka zemřela, taky nemůže. Promiňte, směl bych mluvit se svým synem mezi čtyřma očima. Jistě, samozřejmě. Nezapomeňte hodně pít. Alexandře? Martin. Už je pan Brown vyšetřený? Je pryč. Jak pryč? Má jít na EKG, byl dušný a měl zraněnou ruku. Ale on zmizel. Pane doktore Grubre? Ano. Vincentovi se tam něco stalo? Nic hrozného, jen si poranil ruku. Promiňte, nevíte, kde bydlí? Vím. Pane Browne? Doktore Grubre, co tu děláte? Jak dlouho už jste tak nachlazený? Asi tak 2-3 týdny. Teplotu máte dlouho? To fakt nevím, neměřil jsem si. Jste velmi... velmi dušný, máte mělký dech. Nebýváte rychle vyčerpaný? Jo. Dobře. No, tak ještě si vás trochu poslechnu. Zvedněte si tričko. Jak dlouho bude Karl v nemocnici? Prosím? Jak dlouho musí zůstat v nemocnici? 2 dny. Tak díky. Slyším šelesty, to je zlý. Já potřebuji vám udělat EKG. Já nemůžu, musím se učit, doháním práci a čeká mě zkouška z matiky. Dobře, matika je fajn. Co říkáte na tuto rovnici? Špatné srdce, krátký život. Pane Grubre, všimla jsem si, že váš Jonas má docela potíže soustředit se na vyučování. Buď to jen bezděčně zírá do vzduchu, nebo si zase jen něco čmárá. Nevšiml jste si v poslední době na něm třeba nějakých změn? Ne. Vlastně ne. Mluvila jsem s kolegy, co mi říkali totéž. Aha. Nechápejte tento rozhovor jako výčitku. Jen jsem si myslela, třeba ho něco tíží, třeba ho něco trápí na duši. Nechci vás zneklidňovat. Jonasovi je 12, je také možné, že mu dává zabrat počínající puberta. Jonasova matka a já spolu nebydlíme moc dlouho. Možná je to ono, ta nová situace. Nebo, víte, oba dva máme plné ruce práce. Já spravuju statek, mám ještě další 2 děti, 2 dcery. Jedna má teprve pár měsíců. Oh, jasně. Dělám pro horskou službu jako dobrovolník. No jo, tak to máte co dělat. Jo. Obávám se, že mi uniklo, že by Jonas měl nějaké problémy. To je mi líto. Pro boha jen klid, není důvod se nic vyčítat. Takže při tom, co musíte zvládat, opravdu, v mých očích tedy, podle mě jste hrdina. No, proč ty anglicizmy? Chcete, abych to říkala německy? Určitě ne. Jo, a skvělá hra. Celý víkend jsem ji zkoušela.
Aha. A co se vám na ní líbí? No to, že se nad ní člověk musí zamyslet. Fajn improvizace. Zatím. A ne, nemusíš tady přece uklízet to nádobí. Radši pomoct Hanzovi se sekáním. No ale on mě nepotřebuje, jak říkám. Dáš si taky kafe? Ne, díky. Je to paličák. Myslíš, že jsem moc hr? Ty netrpíš nedostatkem energie. No a? Je to špatně? Ne. Ano? A ne. Ty jsi zase někam uklidila vidle. Nemůžu je najít. Kam jsi dala? Hned jsem u tebe, tati. Už zase pil, co? Jo. To jsem pryč jenom pár hodin. Pátého 8. 91? Ano. Má někdo v rodině nemocné srdce? Nevím. Tátu jsem nepoznala, máma si vzala život, když mi bylo 5. Proč se ptáte? No, protože máte nápadné EKG a předpokládám, že trpíte srdeční nedostatečností. Srdce nedává do těla dost kyslíku. Dobře, pár otázek. Býváte často nachlazený? Ne. Na nejvýš mě sem tam bolí mandle, ale jinak... Hnisavý zánět? Léčil jste se s tím? Ne. Přešlo to samo. Neléčil, dobře. A jakou máte práci? Dělám supermarket. Příjem zboží. A pak večerní škola? Ve 14 jsem odešel ze školy, protože jsem musel vydělávat. Vyrůstal jsem u babičky a tam měla jen malý důchod, tak jsem jí vypomáhal. No jo. Jo, přes den práce, večer škola, to je stresující. Já to dávám. Žijete sám? Ano. Babička umřela a nikoho nemám. Kromě Karla. Karla? Ach tak, Karla. Jo. S tím se přátelíte déle? Jo, už od školky. Tehdy mi ukradl svačinu, tak jsem mu jednu vrazil. Od té doby jsme kámoši. Dobře, ještě budu potřebovat udělat CTčko a ultrazvuk srdce. Chci si udělat lepší představu o rozsahu srdeční insuficience. Vezmu vás hned na kliniku a pustíme se do toho. To nejde, musím makat. Tohle ale nebyl návrh k diskuzi. Pane doktore Melchingere. Ano? Smím vás poprosit, abyste ty noviny potom vrátil zpátky? Právě tak jako ty další dvoje, co jste si včera odnesl do svého bytu. Aby pacienti doktora Grubera také měli co číst. Tak, my jedeme do nemocnice, jo? Naschle. Problém? Není. Tak fajn. Máte nějaké přání? No, to mám. Právě tak jako hořké poznání, že ne všechna má přání se mohou splnit. Bohužel. Co se tenkrát vlastně stalo? Chci říct, zaslechl jsem, že vás pan Grunfeld nějak viní ze smrti své ženy. Jo, viní. Takže co? Před 10 lety byla zima a jezero před Karlovým domem bylo zamrzlé a jeho táta nám zakázal na ten led chodit. Ale... já tam stejně šel, spolu s Lenou. Hráli jsme si na vrtuli, to je. Chytil jsem ji za ruce a točil jsem s ní. A pak jsem ji pustil a ona klouzala po tom ledu a ten se prolomil. A její máma to viděla z okna z kuchyně a běžela na jezero, k té díře. Když potom později dělali pitvu, tak zjistili, že byla na místě mrtvá. Infarkt. A co Lena? Když se
Když se paní Grunfeldová nezvedala, tak přiběhl na jezero Karl k té díře a Lenu z ní vytáhnul. Dobře. A kde jste byl vy v tu chvíli? Já stál jsem na břehu. Byl jsem v šoku, nemohl jsem se ani hnout. Já... A Leně se nic nestalo? Ne. Teda... Až na to, že si nic nepamatuje. Celý ten den má vygumovaný. Tati? Ale ne, zatraceně, tati. Tati, slíbil si mi to. Odzejcká ani kapku, dobře? Nevěřím ti ani slovo. Nech mě. Potřebuješ pomoc, nezvládneš to. Nech mě. Kdo ti vykládá takový nesmysly, Martin? No, když povídám, že toho nechám, tak toho nechám. Jo, tak jako dnes ráno. Teď se z toho nejdřív musíš vyspat. No, já tě nechápu, Karle. Že zrovna Vincent. Tati, už je to tak dávno. Každý si přece zaslouží druhou šanci. Ale Vincent ne. Má na svědomí tvou matku a málem i tvou sestru. Protože byl zbabělý. Byl zbabělý jí pomoct. A tuhle zbabělost mu nikdy neodpustím. Nikdy. Tati, nechme Karla chvíli v klidu. Hm? Můžeme si o tom promluvit jindy. Dobře, zastavím se ještě později. Pojedeš se mnou domů, nebo? Přinesu Karlovi něco z kantýny. Pardon. Musíš tátu pochopit. Jen to jméno to v něm všechno zase probouzí. Pro něj to není dávno a pro něj je to ještě jako dneska. Jo, jen ty jsi mu taky dokázala odpustit. Odpustit, jo. Problém je v tom, že nemůžu přestat myslet na to, že by mamka ještě žila. Maminka by ještě žila nebýt Vincenta. Chceš něco z té kantýny? Ne. Jo? Ahoj. Ahoj. No? Jsi v pohodě? Jo. Není to tak hrozný. Je mi líto, Karle, že já blbec no, tam s tebou. No, ne. Mně je to líto. Neměl jsem tě přemlouvat, abys tam se mnou lezl. Co tvoje ruka? Oh, to nic není. Endokarditida v hodně pokročilém stádiu. Při tomhle rozsahu postižení srdeční chlopně... Se operaci si to pro nevyhne. Má rodinné predispozice? Rodiče nikdy nepoznal. Já mám podezření i na recidivující tonsilitídu. Říkal totiž, že trpěl hnisavým zánětem mandlí. Neléčil to? Ne. Test na streptokoky tvé podezření potvrzuje. Musíme začít se širokospektrálními antibiotiky, než bakterie uškodí víc. A vyloučíme možné příčiny té endokarditidy. Ať už najdeme cokoliv. Potřebuje srdeční chlopeň. Tak se měj. Ty taky. Co to má být, Vincente? Já jenom čekal, než... Kdyby tě tu táta viděl, prosím. Já tady nejsem kvůli Karlovi. Když už to neuděláš kvůli tátovi, udělej to kvůli mně a drž se dál. Prosím, běž. Mm-hmm.
Kdo bude operovat? Řekl bych profesor Lutych. Na minimálně invazivní zákroky je nejlepší. Ale kde je? Asi u kamaráda. Nejspíš má nějakou chřipku. Ahoj. Mám otázku. Nevíte, kde je Brown? Zrovna tady byl. Byl, ale kde je teď? To nevím. Poslala jsem ho pryč. Jak to myslíte? Já mu zavolám. Ano. Martine, najdi pana Browna. Nemám chuť mít potíže. Ještě to nejsem šéfem. Musím jít. Zase jedna z těch večeří. S veřejným otcem. Dobrý den, dovolali jste ne, se... Ne, schránka. Kde je supermarket, kde dělá? Na Beringově ulici. Ale co se stalo? Doktore Grubre? Ano. Co je s Vincentem? To vám nesmím říct. Podléhá to lékařskému tajemství. Ale já chci... Je vážně nemocný? Proč se ho nezeptáte? Omluvte mě. Rád bych ho našel. Pane Browne? Dodělám práci a pak půjdu napsat tu zkoušku. Proč myslíte, že nemůžete dýchat? Že je to těžké, nebo že jste byl nachlazený? Hm? Vysvětlím vám to. Vaše srdce nemůže napumpovat do krevního oběhu dostatek kyslíku. Máme za to, že ty bakterie, co způsobovaly hnisavé záněty mandlí vám, natolik silně poškodily srdeční chlopeň, že teď potřebujete novou. Já vás nechci těsit, pane Browne. Ale operace je operace, o tom není sporu. Dnes už je takový zákrok otázkou několika řezů. Vyhlídka na úspěch je dost vysoká. Ale než vás budeme operovat, musíme bakterie zlikvidovat širokospektrálním antibiotikem. A to rychle. Musíte rychle do nemocnice. Ale ty prášky můžu brát i tak? A než ty bakterie vymřou, to chvíle potrvá, ne? A do té doby můžu dokončit školu a pak se nechám operovat. Víte, co jsem vám říkal? Jo, vím to. Ale vy nechápete mě. Tak mluvte. Dokončení školy je moje šance. Když to zvládnu, budu moct odsud odejít. Musím pryč. Už to tady nevydržím, pořád je výdat a stejně... Už to nevydržím. Jo? Našel jste ho? Jo, potřebuji vás, lépe řečeno váš přítel. Oblečte se a pojďte. No ale co se děje? Vincent je nemocný, vážně nemocný. Jak nemocný? Má problémy se srdcem, já o tom nesmím mluvit, ale mluvím. Myslím, že jste jediný, kdo mu může pomoct. Jak můžu pomoct? Vzal si do hlavy, že musí udělat zkoušky, všechny zkoušky v příštích týdnech. Problém je, že žádné týdny nemá, musí hned do nemocnice. Co? Jo, dobře, já s ním hned promluvím. Co mu řeknete? To, co jste mi teď řekl. To nepomůže. A co tedy pomůže? Pravda. Co myslíte? Vincent trpí tím, co se stalo před lety a vyčítá si to. Tohle vám řekl on? Že trpí? Už s těmi obviněními nemůže žít, s těmi falešnými. Když uvážím, že můj kámoš vytáhne bráchu na led a ten se pod ním prolomí, přiběhne máma a chce mu pomoct, ale umře, tak bych se na svého kámoše už nikdy nepodíval. Vincentovi a mně bylo 12. Dobře, byli jsme malí děti. Já vím. Ale jak děti přemýšlí? Černobíle, dobro, zlo, ona mrtvá, kámoš zlý, vydržíte při něm. Celou dobu, proč? Byl to Vincentův nápad vzít na sebe tu vinu, ne můj. Pro tátu jsem byl věčně černou ovcí. Pral jsem se, kradl jsem, chodil jsem za školu, všechny tyhle blbosti. A když se stala ta nehoda, tak... Myslel jsem si, že mě táta navždycky strčí do děcáku. Víte vůbec, jaký jsem měl strach? A proč jste dodnes vůbec nic neřekl? Protože časem vůbec není snaží říct pravdu. Právě naopak. Hele, teď jsem pro tátu velká naděje do budoucnosti. Jsem ten, kdo jednou převezme jeho firmu. Ale když se teď dozví, že za všechno můžu já, tak co mám jako dělat? Správnou věc. Pomoct mu.
pojďte. Ahoj. Ahoj. Tak už tě pustili z nemocnice? No, jen pod lékařským dohledem. Ach, ano. Vypadáš fakt mizerně. Díky. Prosím. Hele, jestli si přijel kvůli tomu. Nejdřív napíšu písemky, pak složím zkoušku a pak už Gruber můžeme... říkal, že chceš odejít z Elmau. Co? Pryč ode mě? Blbost. Tak proč? Kvůli Leně? Už žádný diskuze, Vinci. Já jí řeknu pravdu. Já to nechci. Když se dozví pravdu, nebude se moci podívat svýmu tátovi do očí a... Ale jo, bude. Bude. Ale jak? Promluvím si s ním já. Co? Ale to... Žádný ale, Vinci. Jasný? Vykašli se na ty písemky, vykašli se na ty zkoušky. A až se Lena dozví pravdu... Představ si to. Chtěla si vzít jenom tebe. Když jí bylo 8. No jo. Vždycky měla dobrý vkus, ne? Vincente. Pojeď s námi do nemocnice. Prosím, nech se léčit. Ano? Máš strach státy? Ty to za mě odnášíš už roky a já jsem to dopustil. Máš skvělýho kamaráda. To mám. Jsi skvělý kamarád. Udělal bys pro mě to samý. Tím si nejsem jistý. Když na to přišlo, byl jsi tu pro mě. Je to tak? Bylo to tak. A vždycky to tak bude. Jdeme odsud. Tati, on je těžce nemocný. Promluvíme si a v klidu. Jde o tu nehodu. O mámu. A o Vincenta. Tati, já... Než si o tom promluvíme, rád bych ti taky něco řekl. Když jsem tě tam předtím viděl ležet, nejsem sice žádný velký řečník, ale představa, že bych ztratil i tebe, to bych nezvládl. Jo, měli jsme v posledních letech pár nedorozumění, ale víš, to, co se s tebe stalo, kam... Až si to dotáhl, chtěl bych, abys to věděl. Jsem na tebe nesmírně pyšný. Co jsi mi chtěl říct? Já...
Tati, jsem unavený. Proberem to zítra. Dobře. Tak se vyspím. Ty fazole. Jo? Ty fazole jsou vynikající. A maso. Jedna báseň. Díky. Alexandře, vážně? Takže, co jsi nám chtěl říct? Nesmím pozvat svou dceru o jejího přítele na večeři? Ano, to smíš. Ale máš podezřelý výraz v obličeji. Co pak se ti na mém výrazu nelíbí? Přijdi k věci. No ano, chtěl jsem se vás dnes na něco zeptat. Rád bych věděl, jak vážné to u vás je. No jo, na stupnici od 1 do 10, jak vážný je podle vás váš vztah? Takže na stupnici od 1 do 10? Mhm. A jinak ses vůbec nezbláznil? Já vím, že má otázka je zvláštní, ale prosím vás o upřímnou odpověď. Jde totiž o jisté překvapení, které plánuji. A k tomu potřebuji tu odpověď. Doktore Kahnweilere, odpovíte první? Já? Jo. Fajn. Na stupnici od 1 do 10. Jasná... Jasná desítka, řekl bych. Musím zaklepat. Kvůli tobě doufám, tati, že se ti to překvapení fakt povede. Zítra to řeknu. Slibuju. Carlos. On spí. Co je Vincentovi? Jeho srdce. Potřebuje novou chlopeň. Dojdu pro něco k pití. Dáš si taky. Že máme zvonek? Fakt? Hustý. Ale já mám dokonce i mobil. A podívej, co tam stojí. Dneska žádné zprávy. Žádné zprávy od Anny. Ahoj. Promiň. On toho nenechá. Já jsem to viděl. Spousta flašek. Co mám dělat? Ty vůbec nic. Potřebuje profesionální pomoc. Ale s Marií jsme to marně zkoušeli už celý roky. Věří, že má pití pod kontrolou. To myslí všichni.
Jestli bude chlastat, tak přijde to, co najdeš v lexikonu medicíny. Začíná to s žaludečním vředem, pak přijde klidně třeba rakovina hrta. Jo. Cirhóza jatera, a když bude pokračovat, dotáhne to do finále. Jo. Ale když nechce, co mám dělat? Nemůžeš dělat nic. Jsi jediný člověk, kterého on poslouchá. A když s ním budeš mluvit, začne ti třeba klidně vyhrožovat. Musíš dát pozor sama na sebe. Nech ho samotného. Ale jestli půjde na léčení, budu to tady na statku muset zvládnout sama. Jo, to by znamenalo, že se od nás odstěhuješ a zase půjdeš sem. Bude to tak lepší. Co? S Hansem to zvládnem. Ahoj. Servus. Nechtěl jsem poslouchat. Myslím, že už nechám těch nadávek a přestanu konečně vyvádět. Prostě myslím, že terapie bude pro mě to nejlepší. To myslíš vážně? Hned ráno se o to postarám. Vážně? Jenom mi musíš... Zkrátka mi musíš pomoct. Jo, jasně, pomůžu, nedělej si starosti. A ty půjdeš na terapii, slib to. Jo, slibuju. Tak, musíme vyrazit. Kde máš aktovku? Doběhnu si pro ní. Poslední dobou působí trochu uzavřeně. A ty myslíš, že je to těmi našimi hádkami, co slyší? Je to možný. Takže bychom měli udělat všechno, abychom si před dětmi už nevýjížděli do vlasů. No, měli bychom udělat všechno, abychom si už nevýjížděli do vlasů nikdy. Tak, jedeme. Ahoj, chlahoj. Vyrazíme, čau. Dobré ráno, pane Grubre. Dobré. Uvidíme se ve škole, Jonasi. Jo. Dobré ráno. Dobré. Pardon. Prosím tě, dáš mi ještě trošku kafe? Haló? Ale jistě. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré. Ahoj. Na, dáš si kafe? Moc rád. Díky. No. Poslyš, včera před školou zahledl jsem tam Lily s takovým mladíkem. Vypadala docela zamilovaně. To byl asi ten její nový učitel dějepisu a němčiny. Ten neznámý, co se do něj zakoukala a teď s ním nacvičuje tu hru. Aha, je to tu zas. Mm-hmm. Jasně. Pamatuješ ještě na tu Keplingerovou? Mm-hmm. To byla kost. Pánečku. Byli jsme do ní blázni. Až na to, že slečna Keplingerová nebyla blázen do nás. Zatímco ten učitel, podle toho, jak se na ní díval, není to dobrý. Není? Tak jak ta hra dopadne? Získá muže svých snů? Jo. Díky triku. Co je to za trik? No, takovej, co funguje i dnes. Podfoukne ho, otěhotní s ním. A hop. Od klasiků se člověk hodně naučí. Hop. Hop. Nevíte, kde je můj syn? Karl Grunfeld není na svém pokoji. Určitě bude u svého kamaráda. A víš, co je na mý práci skvělý? Nejen, že mi táta pořád dejchá... Karl, mluvil jsem teď s doktorem. Můžeš jít domů, zbal si věci. Co?
Já myslel, že tu mám zůstat den. Najel jsem soukromou zdravotní sestru, dá na tebe přes týden pozor. Na, můžeš počkat v autě. Ještě dojdu pro tvou zprávu. Kvůli mě, abys tady nevysedával. Chceš mu říct pravdu? Jo. Jakmile budeme doma. Můžu ti nějak pomoct? Vincente, už jsi mi pomohl dost. Teď jsem na řadě já. Tak zatím. Zatím. Kahnweiler, rád bych se vzal zprávu mého syna. Mám tu naléhavý případ. Zástava krevního oběhu, asi on bude. I hned na Aaron. Co je s mým synem? Uvidíme, mám podezření na embolii. Adrenalin, atropin a natrium bikarbonát. No tak dělejte. Je zpátky. 6 mikrogramů supra, rychle. Můžu, díky. Tati? Už něco víš? Ale co se to... Tak co? Pane Grunfelde, váš syn Karl měl plicní embolii. Co to znamená? To znamená, že z důvodu vnitřních zranění zřejmě došlo ke tvorbě krevní sraženiny. A ta se mu dostala do plic. Neměl přísun vzduchu. Jak je mu teď? Kvůli zástavě krevního oběhu došlo k akutnímu nedostatku okysličení mozku. Jeho mozek je nevratně poškozen. Karl utrpěl mozkovou smrt. Kde je můj syn teď? Dýchá za něj přístroj. Krevní oběh je stabilizován medicamenty. Nevíme, zda není dárcem orgánů. Chci ho vidět. I hned. Chci svého syna i hned vidět. Je tak teplý. Je přeci teplý. Jak jsem říkal, ten dýchací přístroj... Ne.
Nenechám tě v tom. To přisáhám. Nenechám tě v tom. Nikdy. Uklidněte se. Tvoje vina! Není to ničí vina. Ne, ničí. Ne. Postarejte se. Vykuďte v posteli. Co to má znamenat? Zůstaňte vyšení. Sestro! Co je s Karlem? Co je s Karlem? Uklidněte se. Leno! Co? Uklidněte Leno? Se. Uklidněte to... se. Uklidněte co? Se. To ne. To uklidněte ne, se. No tak. To ne. Co? Vždy tu před chvílí byl. Tady u mě byl. Pane doktore. Uklidněte se. Přece... Pane Braune. To je dobré. Tak jo. Děkuji, sestro. Hned jsem u vás. Alexandře? Vincent Braun. Co je s ním, probral se? Ne, ještě spí, Martine, ale máme problém. Lépe řečeno, máme dva problémy. Ty streptokoky jsme antibiotikem sice celkem dostali pod kontrolu, ale v krevní kultuře se teď prokázal další zárodek. Agresivní, multirezistentní bakterie, která na antibiotika nereaguje. Kde Vincent přišel k multirezistentní bakterii? Nejspíš při té nehodě. Když si poranil ruku lanem. Dobře. A ten druhý problém? Ta bakterie začala napadat jeho orgány. A především to poškozené srdce. Výměna chlopně už nestačí. Potřebujeme nové srdce. Co navrhuješ? No co, dáš ho na seznam eurotransplantu? Martine, to je mi jasné, ale jde o ten bacil. I kdyby eurotransplant měl pro něj nové srdce a my ho transplantovali, tak ho ta bakterie napadne a pak zničí. Co, kombinace širokospektrálních antibiotik a k ním ještě kortizon? Martine, klidně mi teď říkej utrápený pragmatiku, ale krevní skupina a HLA jsou identické. O čem mluvíš? O Vincentovi Braunovi a Karlu Grufeldovi prokazují shodu. Otec je na míle vzdálen rozhodnutí odpojit syna od přístrojů a Vincent je poslední, komu by dovolil dát srdce svého syna. Sám si říkal, Martina, že Grufeld hal. A až se jeho otec dozví, že Vincent byl tím, kdo Leně zachránil život, tak to snad vyjde. Martine? Jsem tady, jen jsem se zamyslel. Rozumím, přijedu. Paní Bornholmová, jedu na kliniku. Romane, vezmeš to za mě? Jo. Ale... Žádné ale, ano? Díky. Pan doktor Gruber má naléhavý případ. Vezmete tedy za vděk doktorem Melchingerem. Promiňte. Máte minutku? Jistě. Vážená, co je špatně na formulaci? Doktor Melchinger zastoupí doktora Grubera. Nic. Fajn. Chtěl byste, abych tuto formulaci používala v budoucnu? Ano, to bych chtěl. A pokud mi tedy ještě dovolíte otázku, co je přesně špatně na formulaci vezmete za vděk doktorem Melchingerem? Tato formulace obsahuje náznak, že jsem druhou volbou. Tedy to teď shrnu. Pacient se rozhodne pro termín u pana doktora Grubera, a ne u vás. Pan doktor ale nemůže, proto za něj zaskočíte. Podle tohoto postupu, kdo je podle vás první a kdo druhou volbou? Kdybych mu jen povolal víc lana. Nemohl jste udělat nic, pane Braune. Nikdo nemohl. Byl to nejspíš prostě jen osud. Pane Braune, já chci teď mluvit o vaší nemoci. Pane Braune. Je to tak. Otevřenou ranou na ruce jste byl v kontaktu s agresivní bakterií. A s jakou bakterií? Zřejmě byla na té skalní stěně. Každopádně z důvodu vašeho vážně nedobrého celkového stavu
A ráně na ruce se ta bakterie dostala do krevního oběhu. To znamená, že stav vašeho srdce se zhoršil. Z toho vyplývá, že nepotřebujete pouze srdeční chlopeň, ale nové srdce. Pane Browne, jste na seznamu eurotransplantu a jak si umíte představit, není snadné najít vhodné nové srdce. A jsme u toho osudu. Srdce vašeho přítele by bylo vhodné. Ne, ne, to nemůže být pravda. Než řeknete ne, přemýšlejte. Jediná myšlenka, otázka, kterou byste si měl položit, je, co by si přál váš přítel? Chtěl by Karl, abyste žil? Problém je, že Karl nemá průkaz dárce. To je problém, jsme tedy odkázáni na souhlas jeho otce. On se musí dozvědět pravdu. Ne, prosím, ne. Prosím, já to takhle nechci, prosím, já... Byla by to zrada. Ne, nebyla. Byla by to zrada. Ne, nebyla by to zrada. Karl mu to přeci chtěl říct. To je ale něco úplně jinýho. Je to něco jinýho. Já jsem unavený. Chtěl bych spát. Co teď? Teď si promluvím s Grunfeldem. Nenechám ho tu umřít. Tati, je to pan Gruber. Chce s tebou mluvit. Zdravím. Ne, ne, zůstaňte, já. To, co chci, se týká vás obou. Pane Grunfelde, váš syn chtěl s vámi mluvit. O té nehodě. Chtěl vyčistit stůl, chtěl říct pravdu. Jakou pravdu? Že to byl on, kdo vytáhl Lenu na led. A že Vincent skočil do vody a zachránil ji. Co to povídáte za nesmysly? Tohle vám chtěl říct. Jeho stav se rapidně zhoršil. Nepotřebuje pouze novou chlopeň. Potřebuje celé nové srdce. A váš syn... Pane Grunfelde, má stejnou krevní skupinu jako Vincent. Okamžitě opustíte můj pozemek, pane doktor. Tati, prosím. Tati, prosím, tati, co? Necháš Karla napurcovat? Co pak tady děláš? To je nepřátelské území. Jo, jen jsem ti to chtěla říct osobně. Já... Byl jsem v poradně pro závislosti a oni mi obstarali místo. No, na ty... A víš, odvykací klinice. Jsem na tebe pyšná. No, jenomže tam musím nastoupit už zítra. A ne, já... Chtěl jsem se tě zeptat, jestli bys už zítra mohla u nás začít pracovat. Už zítra, no. Jasně, postarám se ostatek a ty se zatím postavíš na nohy. Na to můžeš vzít jet. Vysvětli mi prosím laskavě, proč si myslíš, že Hans kouká po jiných ženských. Ta nová učitelka výtvarky se mu líbí. Mám přeci oči. Ach, Zuzano. Je mezi vámi něco špatně? No.
Ty jsi přece nikdy nebyla žárlivá. Musí existovat nějaký důvod, proč takhle reaguješ. A? Já prostě nevím, jestli mě vůbec ještě... Jak jsi přišla na to, že by tě už nemiloval? On není šťastný. To já přece cítím. A kdybychom spolu neměli dítě, tak myslím, že bychom už spolu nebyli. Všechno to šlo až moc rychle, Lisbeth. A upřímně řečeno, mám strach, že je se mnou proto, že myslí, že je to povinnost. A to já nechci. Ale no tak. Prosím, pojďte dál. Je pravda, že se bratr už nikdy neprobere? Vypadá to tak. Nemůžeme už nic udělat. Karel by si přál, aby Vincent dostal jeho srdce. Jo. Kdybych si dokázala třeba vzpomenout a říct tátovi, že mě zachránil doopravdy Vincent, mě by uvěřil. A možná by dal souhlas s transplantací. Co je to poslední, co si pamatujete? Na mámu, jak mi něco předčítala. Večer před tou nehodou. Pak je vše ve tmě. Teprve až další ráno v nemocnici, když jsem se probrala. Není nějaká medicínská možnost zase mi osvěžit paměť? Osvěžit? Ano. Jako... Tedy předně je třeba chtít si vzpomenout. Druhý krok je pak možnost využít... Konfrontační terapii. Konfrontační terapii? Co to je? Člověk se znovu postaví té situaci a vydá se znovu na místo neštěstí, nebo se tam vrátí. Ten dům je u jezera. Otec ho prodal, už jsem tam potom nikdy nebyla. Co si promluvit s Vincentem? Čím více detailů se dozvíte, tím spíš se vzpomínky vrátí. Ano. Pojedu za ním. Co Hans provedl tentokrát? Hans tentokrát nic. Můj táta dostal místo na terapii od zítřka. Páni, to šlo rychle. Jo. Ale jsem rád kvůli němu. A protože musím brzy vstávat, asi přespím u nás. Teda, u táty a u mě. Budeš mi chybět. Ty mě taky. Ale my to zvládneme. Doktor Gruber nám všechno řekl. Že jsi mě z té vody vytáhl ty. Vincente, prosím. Musíš mi o tom dně všechno říct, každý sebe menší detail. Proč? Proč do toho musíš znovu vrtat?
Co když se těch obrazů už nezbavíš? Prosím, musím to vědět. Proč? Protože nechci ztratit i tebe. Hned budu zpátky. Promiňte, prosím, sestro, neměla byste prášek na bolení hlavy? Bohužel ne, ale vždyť nemáte na sobě plášť. Takhle tady být nesmíte. Dobré ráno. Dobré ráno. Tati, představ si to. Vzpomněla jsem si. Na ten den. Na všechno, na každý detail. Dokonce si vzpomínám, jak mi spadla z hlavy ta červená pletená čepice, když mě Karl pustil a já se klouzala po jezeře. Jak mě Vincent vzal na ruku. A víš, co jsem ti zašeptal do ucha? V ten den na rozloučenou? Viděl jsem tě včera večer u Vincenta. On ti o tom dni vyprávěl. Karl by si jistě přál. Abys mi lhala? Abys ho nechala zabít? Kvůli Vincentovi? Ne, já nechci Karla zabít. Tati. Jeho mozek je mrtvý. No, to říká ten, co chce jeho orgány. A ty mu snad věříš? Poslal jsem jeho podklady jednomu renomovanému profesorovi. Pak uvidíme. Uvidíme, co řekne doktor, co nemá žádný bezprostřední zájem o srdce tvého bratra. Ale právě v medicíně se denně děje tolik zázraků. Léno, proč na to nevěříš taky? Karl by si to jistě zasloužil. Paní Grunfeldová? Co se stalo? Zkazila jsem to. Co se stalo? Řekla jsem tátovi, že si na nehodu vzpomínám. Ale není to pravda. No a váš otec? Okamžitě poznal, že mu lžu. A teď mi předhazuje, že chci Karla jen tak vydat, než bych věřila v zázrak. No jo, to se zázraky je složitá věc. Normálně jsem první, kdo na ně věří, ale v případě bratra je to těžké. Já jsem to zkazila. Teď už ani Vincent nemá šanci. A co kdybyste zajela k tomu domu u jezera? Doprovodíte mě? Děkuji, že jste nám vyšel vstříc. Rádo se stal. Dobře. No? Od té doby jsem neplavala. Samotný pohled na vodu mě strašně děsí. Teď taky? Ano. Ale žádné obrazy, žádné vzpomínky, nic. Jen strach. Doufala jsem, že když to zase uvidím, tak... No jo, problém je, že to bylo v zimě a teď je léto. Všechno tady vypadá jinak. Až na to... Co je pod vodou?
Troufáte si? Musím pryč. Dobře. To nic. Pokuste se dál dýchat. Dýchejte, ano, jen klid. Držím vás. Musím se. Klidně dýchejte dál. Fajn. Jen žádnou paniku. Jo, Vincent, už stojím. Vrátíme se. Neměla byste se vystavovat tomu tlaku. Ne. Vincent riskoval i svůj život. Bez přemýšlení. Jsem u toho jezera. Potopila jsem se. A tati, všechno je zpátky. Jdu do nemocnice za tvým bratrem. Je nový den. Leť vysoko a daleko, můj andílku. To jsi mi to ráno zašeptal do ucha. Leť vysoko a daleko, můj andílku. BSG, krevní kultury. Nová antibiotika nezabírají. I kdyby Grunfeld s transplantací souhlasil, nemůžeme ho operovat. Jak často testujete? Každou hodinu. Ale všechno, co se z laborky vrací, je peklo. Hodnoty se zhoršují. Obávám se, že se nedožije večera. Leno? Co říkal otec? Nic. Jen mě tam nechal stát.
Jak je Vincentovi? Bohužel ne dobře. Paní doktorko? BSG je na 20, zlepšení o 4 body. Nárůst v krevní kultuře se zastavil. Co tohle znamená? Že máme novou naději. Kde je váš otec? Nejspíš doma. Pane Grunfelde, jsem přeci jeho otec. Tak proč mi nic neřekl? Proč měl takový obrovský strach? Protože byl dítě a děti se někdy bojí. Ale celých 10 let. Proč jednou nepřišel prostě za mnou a neřekl to? Možná vám neřekl pravdu, protože vás miloval. Karl vám třeba nechtěl říct pravdu, protože se bál. Že vás to připraví o ženu, ale i o syna. Nesmysl. Odpustil bych mu. Nechci na vás tlačit a působit neúctivě. Ale pokud chceme dát Vincentovi šanci, potřebuje nové srdce. Ten profesor, kterému jsem poslal ty podklady, on vaši diagnozu potvrdil. Ale než nechám Karla odpojit od těch přístrojů, chci si dojít pro poslední radu. Ano. Můžete počkat, než odejdu z nemocnice? Chci říct, nechci totiž. Zůstaneš tu? Po operaci ti zavolám, jo? Jo, zůstanu tady. Hmm.
operace se zdařila. Vítejte. Jak se cítíte? Dobře, díky. Jen jsem chtěl. Nemohl jsem to doma vydržet. Na keči. Kdybys něco chtěl. Dej vědět, kdybys něco chtěl. Dobrý večer, tati. Ahoj, dobrý večer, má milá. Doktore Kahnweiler? Pane profesore? Takže, tati, co je to tvoje slíbené překvapení? Ta-ta-da-da. Ta-ta-da-da. Moje překvapení? To je váš budoucí dům. Náš dům? Stačí jediné vaše slovo a stěhuji se do apartmá v halu. Můj tamní nájemník se odstěhoval. A co mě tvoje matka opustila, je to tady pro mě samotného moc velké. Ale je to přesně to pravé pro báječnou velkou rodinu. No, co říkáte, hm? Servus. Jsem rád, Arture, že půjdeš na léčení. Víš ty co? Taky ho dokončím. Jen proto, abych měl sílu pomoct a ne bojovat s její závislostí. Na tobě. V českém znění Martina Kechnerová, Šárka Vondrová, Petr Burian, Martina Šťastná, Jiří Valšuba, Lucie Svobodová, Pavel Vondra a další. Překlad Blanka Dobrá, dialogy Pavel Vondrák, zvuk Milan Blažek, produkce Filip Brázda, vedoucí výroby Marie Přívracká, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Michal Michálek. Ve studiu Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2015.